Je celá řada pojištění, co chrání hmotné statky. Žádné ale pro nás není. Pro slečny, ženy, matky. Pojištění na tělo i na duši, co podrží nás nad vodou. Když diagnóza zabuší, může to být náhodou. Kryje to, co prádlo spodní, to, co dělá ženu ženou. Naši krásu i to pod ní, za čím muži tolik ženou. Pojistěte velmi snadno, ať už ňadra nebo klín. Rozmýšlet se není radno proti hrozbám rakovin. Stačí jen pár kliků a budete silnější. Snad budete mít kliku, teď to bude jistější. Každá z nás je originál, ale jedno máme společné. Svá prsa se ochráníme. For you. Pro vás, pro nás, pro ženy.